Vítejte u videonávodu portálu hygienicky.cz, tentokrát o vytvoření profilu kurzu. Základem pro vkládání jakéhokoliv příspěvku na stránkách, a tedy i profil kurzu, je být přihlášen. Pokud si nevíte rady s registrací či přihlášením, podívejte se na první díl z řady videonávodů, kde jsme se tomuto tématu věnovali. Cest, jak se dostat do administrace a vkládat příspěvky, je více, ale my teď půjdeme z úvodní stránky přes box vložit cokoliv. Z nabídky si vybereme, co nás zajímá, tedy kurzy, nabízím kurz, školení. Protože nejsme přihlášeni, tak nás tady systém k přihlášení vyzve. Po přihlášení se dostáváme do administrace, přímo do sekce kurzy. Pomocí celkem jednoduchého formuláře vyplníme všechny potřebné náležitosti. Postupně se jedná o název, já si tady teďka nějaký kurz vymyslím. Cenu v korunách, sem vyplníme pouze číslo a nebudeme vkládat mezery ani jiné znaky. Adresu, telefonní a e-mailový kontakt, případně internetové stránky. Dále můžeme přidat až 10 fotek. Jejich pořadí můžeme po nahrání pouhým přetahováním měnit. Důležité je to z toho důvodu, že první fotka se používá jako profilová, což znamená, že se jednak bude zobrazovat v přehledu kurzů a také v detailu profilu se zobrazí jako první. Systém si poradí s různými rozměry a formáty, ale ideálně je použít klasický formát, například JPG, a dodržet čtvercový rozměr fotky. Dále ve formuláři vyplníme textové pole, sem mohou přijít jakékoliv informace týkající se kurzu, od základního představení přes učební plány, důvod, proč by si měli studenti vybrat právě váš kurz, až po různá ocenění, certifikáty a tak dále. Záleží to čistě na vás. Doporučuji použít i formátování, například nadpisy, různá zarovnání, odrážky, odsazení. Dále je možné vkládat odkazy, obrázky, videa a tak dále. Pokud byste potřebovali jakoukoliv úpravu, s kterou byste si nevěděli rady, neváhejte nás kontaktovat a my vám rádi pomůžeme. Další část formuláře slouží ke specifikaci termínu pořádání kurzu, kde začátek a konec kurzu nastavujeme přes kalendář a termín můžeme doplnit i poznámkou. Pokud by kurz byl pořádán ve více termínech, je možné přidat termín tady přes toto tlačítko. A opět můžeme přidat poznámku a zvolíme začátek a konec kurzu. Samozřejmě je možné nastavit i jednodenní kurz, není v tom problém. Poslední částí formuláře je poplatek za zveřejnění, kam vypište částku, kterou jste ochotni za zveřejnění vašeho profilu zaplatit. Nemáme pevně daný ceník, protože chceme zvýhodňovat příspěvky, které jsou pro běžné uživatele portálu hygienicky.cz přínosné. Pokud chcete pozvat uživatele našeho portálu na zajímavý kurz a nechcete platit za profil, nebojte se do kolonky vepsat nulu, případně poznámku, která administrátorovi osvětlí, proč by profil kurzu měl být zveřejněn zdarma. Když máme vše vyplněno, potvrdíme tlačítkem uložit. Každý příspěvek musí schválit administrátor, takže se profil na stránkách neobjeví hned, ale až po tomto schválení. Nezapomeňte svůj profil sdílet na sociálních sítích a sbírat lajky. Samozřejmě v případě potřeby neváhejte a kontaktujte nás. Spojení na nás najdete v sekci Kontakt. Jinak doufám, že se vám video líbilo a pomohlo a jménem svým i portálu hygienicky.cz vám přeji hezký den.